rád. Celý klub, dneska nebudem spát, je to top top. Znova chci slyšet vás, přece tu nebudete jen tak stát. Procházím klubem. Kukuru, já jsem se asi tu pod prsenkou táhla a vůbec nemůžu dejchat. Pojď, repuj. Zkusíš to, normálně v klidu, vole, pojď. Pojď, teďka chci vidět řvát. A, jdem, celý klub, no, a tady končím, tady už mám stranu. Jo. Takže nejdál, nejvíc musím takhle, toho to je nejblíž. No, tak mě to ukáž. Samozřejmě on to tam nedal, že? Já proto jedu. Takhle jsem to jedu. Ale ještě tady... Nakonec jsem tam ještě vydělal, že? Princeznička naše. Ahoj, takže asi máš rád, mám mě dát tak ráda, abych ti něco o něm řekla. Toto je jeho nudéniček. Pak si také líčení a buď jako mamě. Mám mě na onlady. Pojď. Nemáš brýle. A pojď, smějeme se. Ty za... Lej. No to musí být ty sedla pro ní docela dost, si myslím. Máš mrtě podrápaný ruce, Báro, ty vole, brutálně. Dobrý, no. To se ti nebude líbit vůbec. Ukaž to. Co? Proč jsem takhle nevyfotil, ty vole? Ukaž to. Princezna. Zajebo, starý. Pukni na mě. Zašil, hej. Otevři oči, vykule. Jo. Jo.
To vyšlo. Točíme a cítíš se jak? Super, super, drž. Drž. Kid it ink. Já to musím dělat celé. A to je co tu makaní, to tady máme? Musím myslet, jak to uděláme. A pi? Nemusíš ani... No a literáli se zdolu. Dej trolu. Luxus. Pokračuj, tak, jak jdeme, vole. A hlavu skon dolů. Ble, a vyplivni klidně něco, vole. Ble, jo, super, vole, bomba. Byl jsem si ponožku, pičo. A teď si koukni na mě takhle. Polraj. Ty vole, bacha. Koukou do kočky. Ta voní. To jsi ale nešmokink.